Tak velký vlny jsme v životě nikdy neviděli. Byl jsem tady naposledy asi před rokem a toho tady vůbec nebylo. Pojď se podívat. Ten klub tady nebyl vůbec, ukaž to. A tolik lidí tady taky nebylo, hele, helikoptera. Průzračná voda tam. Jsme se tady koupili dvě lehátka, pronajali. Kokonat už nemaj, kokos. Tak jsme se dali iced tea, balijský. Uvidíme, jaký bude a jdeme si číst. Vzdělávat se, užívat se tady krásný velký vlny a krásnou pláž. A výhled krásný. Ukáž vám výhled. He knows I'm gonna stay. Na zdraví. Na iced tea se nedá nikdy nic zkazit. Já je miluju tady z těch parížských iced tea. Jam, výborný. Vicky, co je tam? Co je to tam město, tyjo? To je nějaká nějaký indonéský hrádky to jsou. Je jich tam čím dál víc a víc. A strašně řvou. Jo, řvou strašně. Oni se tam přetahovali s lanem takhle. Fakt? Jo, já jsem to viděla takhle. Aha. Se přetahovali. Taky kemp, to nějaký tábor. No, jako je v Česku příměstský tábor. Přímořský tábor tohle. Na snídani vůbec nevím kam. Sice jsem tady žil rok a půl asi, nebo jak dlouho, ale nevím kam pojedeme, tak se nechte překvapit. Tak jo, akorát jsme dojeli do kavárny, co se nám líbí, tak to jdeme omrknout a dáme si co na zub, pojď Vicky. Bagel. Já jsem chtěla to lepstvo. Luky, jak ti to chutná? No je to vůbec špatný. Je to docela výborný, ale jeden problém tady je. Už nemůžeme, jsme úplně plný zvyky. Ale tohle je popravdě chutná víc než ty vejce Benedikt. Že? Že ten kršek vypadá hezky. A to hezky, jo. Každopádně hledáme Bali vibe, nějaký balijský styl. Necháme tady diváky rozhodnout do komentářů, jak se to líbí. Jestli to máme vzít nebo ne. Napište nám. Co jsi říkala? Jdeme. Kam jdeme? Na zmrzku. Vicky miluje zmrzku a já jsem ji teď pozval na gelato, tak jsem zvědavý, jaký to bude. A Vicky je z toho šťastná. Jako pravý italský to není asi. Wow, tohle vidím poprvé, takhle udělat, že udělali zde zmrzený růžičku, dějte se na to. Tepe hustý. Tak jo, testování lidi. Testování zmrzliny. Hodně dobrý to. Hodně dobrý. Takhle vypadá většinou náš den. Tady u stolu a pracujeme. Pracujeme. A Vicky, ještě jedna zásadní otázka. No. Proč máš mikinu? Protože je zima. Proč je zima? Ty jsi na Bali, jsi v tropech. A proč máš mikinu? To je dobrá otázka. Protože je zima. Teď je ráno. A je půl osmi ráno. A teď
a si učím zuby a jdu na MMA do Posily si zacvičit a trénovat pořádně s Indonézanama. Dostat nějakou nakládačku třeba, víš. A to jsou tvoje boty, tohle to? Už je to moje. To je po ségře. A to oblečení, tohle to? To mi darovalo taky. A ty brýle? To jsou od tebe. Jedinice. Je to tý vůbec, to? Tohle se ukazuješ.